Prosím. Jsi až moc. To je asi omyl, hele. Od teď už nebudeš moc lhát. Co to bylo? Čau. Koukáš zase na nějaký romantický slaďárny, co? Cože? Ne, já koukám na horor. To jako vážně? Jo, vážně. A já fakt koukám na horor. Co to jíš? Že ty máš zase něco nezdravého. Nechtěl jsi náhodou zhubnout? Ale dobrý, jo. Náhodou tady mám zeleninu. Takže se uklidníme. No, budu ti to teda věřit. Tak já jdu koukat. Voláme si později, jo? Jo, tak ahoj. Já jsem asi unavenej. Vždyť jsem měl sušenky a pivo. Ty vole, já potřebuju klid. Ježiši. Prosím. No, radíme. Můžete prosím dodělat ten článek? U závěrka je za hodinu. Jo, já se strašně omlouvám, ale mně není dobře. A co vám je? No, mně se celý den motá hlava. A je mi na zvracení. Aha, tak já to dám dodělat Anetě. Tak dělej, naschle. Co to děje? Ty vole, já se zblázním, ty vole. Co je? Jak co je? Snad se máme vidět, ne? Já se ti fakt omlouvám, lásko. Ale dneska to nejde. Jak nejde? Vždyť jsme byli domluveni, lásko. Hele... Co je? Mně zemřela babička a já prostě potřebuju být chvilku sám. Radíme, to mě fakt mrzí. Tak já za tebou přijdu, ne? Hele, Honzí, ona mi volá mamka, tak já ti zavolám potom, jo? Tak mi pak zavolej. Dobrý, tak čau. To je divný. No, mami? Radíme, to jsem já, máma. Mami, já vím, že seš to ty, já ti mám v telefonu, tak to furt neříkej. Radíme, mám špatné zprávy. Ono se něco stalo? Babička zemřela. Cože? Stalo se to dnes. Moc mě to mrzí, broučku. Doraž ke mně, jo? Jako teď? Ano, tvá sestra už je na cestě. Mami, já teď nemůžu. Jsi mě neslyšel? Babička zemřela. Mami, mě je hrozně blbě, já se omlouvám, ale já prostě nemůžu dneska dorazit. Mě je zle. Mám kašel. Jo? Ty jsi nemocný? Jo, ale mami, mě je fakt blbě, tak... No, tak se zavoláme zítra, jo? Opatruj se, zlatí. Jo, dobrý. Tak jo, ahoj. Co to děje? Co je? Jako já chápu, že ti zemřela babička, ale musíš být takhle nepříjemnej. Já už to mám úplně dost, dejte mi všichni pokoj. Radíme, to myslíš vážně? Jo, prostě tady dneska pro nikoho nejsem, chápeš to? Prostě neexistuju. Co mi to říkáš, Radíme? Radíme! Hej, než odejdeš, nezapomeň dát odběr, like a taky zvoneček, aby ti dorazilo upozornění na nové video.